nový tým, nová liga a všetko bude iné, takže je to pre mňa veľká výzva, veľká skúsenosť a dúfam, že sa mi podarí nesklamať a ukázať, čo vo mne je. Jsem zpátky vlastně ve známém prostředí a mezi známýma lidma, ale samozřejmě vrátil jsem se na letní přípravu, takže tu si neužívá moc nikdo, ale jo, je to všechno dobrý. U nás vlastně v Česku je to specifikum ještě ty letní přípravy, většinou ty zahraniční kluby to nemají, tam nastupujete až někdy v půlce července třeba a vlastně už se jde na let, nebo se to kombinuje se suchou přípravou, ale víceméně už to začíná jakoby takový ta fáze před ledem. Tady vyloženě je prostě 2 měsíce u nás, že se trénuje na suchu, to tam není, takže já jsem si to jako 5 let vlastně dělal sám. Chalani sú super, takisto aj tréneri, aj kondiční, aj hlavní, takže si myslím, že vyzerá to super aj tá partia.